Jsem z obchodu a koupila jsem si tohle. Já jsem si tady koupila to. No tak já budu stát. No, koupila jsem si co to je, já nevím. Já už jsem to měla, takže mě to chutnalo. Teď mám mango. A já už to vypadá. Takže tak to vypadá. Jsou tam jenom 3, minule jsem měla 4, tak nevím. A teď tam jsou jenom 3. Jdeme to. Vidíte, to tady nejde otevřít. Jo, to mám tady. To mám to volám. Tam dá, to se takhle. Jak tam dá tu ukrutku? To byl. Do porky. A je to tady zdravé. Což je. Další bude dodát a odebíte mi na mém kanálu.